Televize Barrandov uvádí. Už máš dost? Teď už máš dost? Už jsi připravený? Mezi nebem a zemí. Děkuji. Baltimore, Maryland, 12. listopadu 1995. Vychází buď z lásky, anebo ze strachu. Jiná možnost není. Kdybych měl o tom, o co se tu dnes snažíme říci, jednu věc, tak by to bylo tohle. Ten pocit, co v sobě máte, ta láska, co v sobě máte, to je Bůh. Vyjadřující vás skrze vás. Ano? Jmenuji se Daisy a chtěla bych říct, že zbožňuji vaši knihu. Děkuji, Daisy. Myslím, že jsem konečně pochopila, co to znamená být vzhůru ve vlastním životě. Je to dobrý pocit? Je to přímo ohromné. Probudila jsem se s pocitem, že mi bylo svěřeno tajemství. Aha. A teď je to tajemství ven. Mám ale problém, že na mě někteří přátelé a i členové rodiny vrhnou takový ten prázdný pohled, když řeknu něco jen vzdáleně duchovního. Znám ten pohled, protože jsem se taky tak dívala. Dívávala celý svůj život. Vím zcela přesně, jaký je to pocit. Dobrá zpráva je, že nejste blázen. Bezván. Byli bychom blázni oba. Ale je-li to tak, jsme v dobré společnosti. Nezabývejte se tím, co si o vás myslí lidé, ale soustřeďte se na to, co vy si o sobě myslíte. A o to jde. Je vám něčeho líto? Ano. Řeknete nám o tom? Nejste právník, že? Byl bych rád, kdybych v životě došel až sem, aniž bych ublížil. Byl bych rád, kdybych v životě došel až sem, aniž bych ublížil spoustě lidí. Zvláště pokud jde o lidi, které mám rád. Ale bez toho bych v životě nedošel až sem.
Víte, pro nás všechny je důležité pamatovat na to, že vesmír hraje v náš prospěch. Vždycky. Vždycky, navzdory okolnostem toho, jak se to jeví a co je důležité. Navzdory našemu vnímání. Vy máte ale nervy. Jste pokrytec. To nemyslíte vážně. Stojíte tu, kážete o Bohu, ale jste několikrát ženatý a rozvedený. Když mluvíte o Bohu, jak to, že se nedokážete zavázat ženě? Nedokážu vám říct, kolikrát jsem si kladl stejnou otázku. Ženy v mém životě byly všechny skvělé. Chovaly se ke mně mnohem lépe, než já k nim. Zradil jsem je. Zklamal jsem je a své děti také. Přiznávám to. Víc neřeknu, protože bych narušil jejich právo na soukromí. A to neudělám. Ovšem, co mohu udělat, je milovat je. Tolik, co to jde a všude, kde jsem. Mohu každé gesto, každý čin konat z lásky. Mám pocit, že vaše kniha je plná lží. Jestli se ptáte, zda jsem si to všechno vymyslel, odpověď zní ne. Přemýšlel jsem, jak to vezmete. Bude někdo věřit tomu, co řeknu? Bude mi věřit, kde se to všechno vzalo? Myslím, že to je jenom na vás. Na každém z vás. Já jen doufám, že ten vzkaz neodmítnete a neodsoudíte jen proto, že ho přináší tak ubohý posel. Jmenuji se Kay a chci vám poděkovat za to, že jste se přiznal ke svým chybám. Děkuju vám, Kay. Vám všem, ale pravda je, že ty chyby dělám stále, každý den, a proto jsou tyto rozhovory s Bohem pro mě takový zázrak. Vycházejí z potřeby, z mé zoufalé osobní potřeby změnit svůj život. A víte, jestli jsem v tom byl úspěšný, tak jak bych chtěl, to sám nevím. Ale tak se to stalo. A tak to prostě je. Moje otázka zní, kdyby pro nás měl Bůh vzkaz, jeden důležitý vzkaz pro nás všechny, a vy byste ho měl vyjádřit jednou větou, jak by zněl? Dokázal bych to říct 4 slovy. Pochopili jste mě špatně. Děkuju vám. Díky. Tady je letenka. Je na 10. Díky za všechno. Uvidíme se v New Yorku. Portland, Oregon, 1990.
Pořád nic? Já se vážně snažím. S tím na mě nechoďte, nechápu to, mám praxi. Praxe s tím nemá vůbec nic společného, už jsme to probírali, Neale. Dokud budete mít dlahu kolem krku, nikdo si neriskne vás zaměstnat. Vážně? Tak od čeho tady vlastně lidi jako vy jsou? Většinou tady rozdáváme šeky lidem, co ze svých problémů viní i nás. Promiňte. Co říkali v nemocnici? Že bych se měl začít za pár dní cítit lépe, ale už to trvá skoro měsíc. No, zdá se, že jim něco uniklo. Co? Neale, máte zlomenou páteř. Pane Volši, tady mají. Pojistka zrušena, neuhrazený doplatek. No tak, pane Volši, já vím, že tam jste. Ne, nejsem. Už 3 měsíce neplatíte nájem. Jak jsem vám říkal, přišel jsem... O práci, ano. Ano, já vím. Ta vaše nehoda mě mrzí, Neale, ale nechci přijít o práci, protože vy jste ztratil svoji. No tak já scháním práci. Já se snažím každý den. Nemůžete někomu zavolat? Ne, těm lidem jsem měl zavolat už dávno. Chci říct, že... nemám kam jít. Do 5 hodin. Jdete do postele, přijdu si vás zkontrolovat. Doufám, že na sobě už máte pyžamka. Vyčistili jste si zuby. Ano. A ty? Ty máš zuby vyčištěné. Mám pocit, že někdo tady pěkně leže. Budu ti to myslit. Hned jsem u vás. Thank you.
děláte to špatně. Takhle jsem to dělal i na druhé straně. Ne, takhle to nepůjde. Děláte to špatně. Já vám ale ukážu, tak to stálo jak v instrukci. Ukážu vám to. Ne, takhle určitě ne. Uvažte provaz ke stromu, ale vysoko, abyste se o něj v noci nepřerazil. Škoda, že nemám takový ten plátěný vnitřek. Takový ten, co se zevnitř uváže. Vy asi nejste poprvé pod starem, že? Haló? Prosím, Bože, nenech mě tu umřít. Podle Boha není žádný rozpor mezi finanční hojností a spiritualitou. Vlastně to jde ruku v ruce. Vám nepřijde divné, že žijeme ve společnosti, která devalvuje ty nejdůležitější práce? Jak to myslíte? Nemáme problém dát fotbalovému trenérovi 5 milionů dolarů za sezónu nebo herci 10 milionů za film. Ale nějak jsme si vzali do hlavy, že lidé šířící duchovno mají žít bez peněz, v celibátu a v nouzi. Pokud možno všechno najednou. Ano, ano, jistě. Nevím jak vy, ale já si nepamatuju, že by mě něco z toho lákalo. Ano, jo. Takže si představte svět, kde se peníze rozdávají lidem, kteří nás nejvíce obdarovávají. Ano. Učitelům. Ano, ano. Umělcům. Přesně. Tak. Sestrám. Ano, jistě. Hasičům, policistům, spisovatelům. A matkám. Jo, ano, matka. Jo, matka. Ano. Lidem, kteří nás spojují, nikoli rozdělují nebo rozptilují. Představte si takový svět. Vždycky jsme byli ti, na které jsme vlastně my všichni čekali. To jsme my. To jsme my. To jsme my. Jste vzhůru. Ptám se, jestli jste už vzhůru. Okamžik. Brejtro. Dobré ráno. Jmenuji se Oskar. Mohli byste vylézt z toho stanu? A proč? Dorazil jste v noci. A já to tady celý vedu. Takže byste měl znát pravidla. Pravidla? Jo, řeknu vám je. Ale pojďte blíž, abych nemusel ječet. Dobře. Tak. Nájem je 25 dolarů týdně. Umývárny jsou tamhle.
Uklízečka to tu před měsícem zabalila, takže bychom ocenili, kdybyste si po sobě uklízel. Dobře. Ty chatky tam vzadu, tak ty jsou za 75 týdně. Dobře. A tamhle u vody je místo pro piknik. To je místo pro skuteční táborníky, ale jenom pro skutečný. Pro skutečné? Ti sem většinou jezdí autem, zdrží se pár dní a jedou dál. Lidi jako vy, co přicházejí za deštivé noci, se stanem a dekou. To jsou profesionální táborníci. Jo. A vy, profíci, máte ve zvyku se chvíli zdržet. Třeba jako tamhle ti hoši. Za pár dní se postavím na nohy, jen co si najdu práci. Protože jste včera dorazil pozdě, máte noc zadara. Ale v pátek si přijdu pro nájem přesně ve 3 odpoledne. A když tu budete, čekám, že zaplatíte včas. Výjimky nejsou. Dobře. Když ne, končíte. Rozuměli jsme si? Ano, ano, rozuměli. Tak tedy hezký den a mimochodem... Ano? Být vámi, tak si tu plachtu pověsím nad stan. No proč? Proti dešti. Jak vidím, máte dost zkušeností. Rádio, to hodně vypovídá. Proč nemáte životopis? To nevadí. Co kdybyste mi řekl, proč by měla firma Osborn najmout někoho jako jste vy? Máme tu 20 uchazečů, tak proč vy? No i když na to asi nevypadám, měl jsem vedoucí postavení ve 3 společnostech. Proto jsem se zamyslel nad vaší pracovní morálkou. Nebo jste měnil místa kvůli názorovým neshodám? Nezdáte se mi dost zapálený. Pravda je, že mě propustili, když stanice změnily majitele a byly spojeny. Všechno dneska fúzuje. A je mi skoro 50, takže mě s největší pravděpodobností nepřijmete. Pravda je, že většina uchazečů má vysokoškolský diplom. Vy ne? Ne, to nemám. Ale byl bych pro firmu přínosem. My tady vyžadujeme prvotřídnost, pane Volši, neprůměrnost. Je mi líto. Dobře, poslyšte, ale já tu práci vážně potřebuju. Ale nemáte vzdělání. Další! Další! Jeffe, padej! Nenechte, aby vás dostali. Z nových lidí mají trochu obavy, víte? Takže tady s náma budete týden? Podívej, tati! Promiňte? Je to těžší, než jste myslel. Hele, na rohu je malej obchod, mají tam sběrný suroviny. Tam si tihle lidi vydělávají na nájem. Nazbíráte pytel plechovek a máte půlku týdenního nájmu. Pytel denně a máte na jídlo i na pití. Já nevím, já nepiju, díky. Ne, zdržte se tu dost dlouho a začnete. Thank you.
Bože. Vidě si odstavně. Sakra děláš. To je moje. Tohle je můj rajon. Promiňte, to jsem nevěděl. Teď to víš. Dobře. Už se spoznal s Oaklym. Nevěděl jsem, že jsou tu teritoria. Říkáme tomu rajony. Začalo mi to jen říct, já bych mu ty mizerný plehovky dal. Jo, když se muž musí spolehat na hrozby, znamená to, že je slaboch. Hele, nic si z něj nedělej. Dobře. Je to kočka, co říkáš? Kdo je to? To je Sunny. Jo, klidně bych jí přezul gumy, jestli mi rozumíš. Jak dlouho už to říkáš? Sny nemají uzávěrky. A já mám větší šanci než ty, prdé. To si vyprošuju. A ty, žebrej dál. Hele, díky. Dobrý? No, proti čemu? To máš pravdu. Na, co máš s krkem? Nehoda při jízdě na Bíkovi. Nebylo to pěkný. Tak to máš dneska lepší den. Mm. Není irská, ale zabírá taky. Ne, díky, já nepiju. Jsi nemocnej, či co? Nikdy jsem tomu nějak nepřišel na chuť. To máš kliku. Jo. Tady. Ne, nech si je. Já ti pomůžu. Jo, a proč? Ještě včera ses na mě díval, jako bych ti přejel psa? Já nemám psa. Brzy tu na něco přijdeš. Najít si přítele je to nejtěžší. A přijít o něj je ještě těžší. Takže jsme přátelé? Ještě ne. Oblíbené čtení? To ne. Vycpávka ze spacáku. Míle, pojď sem za mnou. Tak pojď, já tě nekousnu. Pojď se najíst. Máte hlad, hoši? Ty? Určitě máte dost? Cinku, ve správný popelnici je toho vždycky dost. Jen musíš vědět, kde máš hledat. V tom to celý je. Co koření? Občas mě překvapuješ. Nemám náladu, Jeffe, opravdu ne. V pondělí tě čeká pomalej den. Je to tady. V úterý a ve středu se toho trochu sebere, ale jenom trochu. Ve čtvrtek se ženeš nějaký jídlo z bystra, tou dobou tam bývá plno, lidi pobíhají jako banda krys, nahánějí zbytek pracovního týdne. A proč? V pátek jsou totiž výplaty. Jo a v sobotu večer chodí lidi na rande, tehdy platí nejvíc za jídlo, proto uvidíš pomazánku z avokáda až v sobotu. Ptáš se proč? Protože... Pomoz mi trochu, Fitch. Je velký výběr. Přesně tak to je. Už to bude skoro hotový. Neděle je zase pomalá, protože většina lidí jí doma. Tak jo, hoši, chystejte talíře. Míle. Na co čekáš? Ne, já, díky. Ten kluk to pořád nechápe. A, nech ho být. Ty se vrátíš. Ty, potřebuješ snad něco? Ano, na záchod. Máme tu dva záchody. Děkuju. Kam si myslíš, že jdeš? No, na ten záchod. Měl bys používat hlavu. Mm. Takže, vidíš tamhle tu uličku, jak je ten strom? Vidíš to? Ano. Bezva. Tak tam běž zvednout nohu a vymuť se. Z lidí jako ty je mi na nic. Proč si neseženeš práci jako ostatní? Co je za problém? Myslíš, že půjde dovnitř, na náš záchod? Dovnitř a ven, jo? Děkuju. Thank you.
Promiňte. Zdravím. Jo, dobrý. Jsem Neil. Jdu trochu... Hrej, já tu dělám správce. Ahoj. Ahoj. Harry, jak se vám líbila kniha? Oh, je úžasná. Čekám na tenhle den, co se vaše jméno objevilo v programu. Počkejte, já vás doprovodím do zeleného pokoje. A poslyšte, Harry, co se vám na té knize líbilo? No, nechci vás tím obtěžovat. Ale mě tím vůbec neobtěžujete. Zajímá mě to. Celý život jsem se zlobil na svého otce. Nebudu tu stát a říkat o něm hezké věci, protože můj otec byl pěkný ničema. Nenáviděl jsem ho. Je to silné slovo, ale je to tak. A tahle knížka. Vaše knížka mi pomohla konečně po 20 letech zlosti a nenávisti mému otci odpustit. Co jsem ve skutečnosti cítil k otci, jsem vlastně cítil sám k sobě. A tak jsem si musel za ty city odpustit. Odpustit si veškerou tu nenávist a zlobu, kterou jsem cítil vůči svému otci. Myslím, že to je poprvé, co jsem to řekl nahlas. Třeba tady. Strana 3. Znám vaši knihu. To vidím. Ta nejběžnější forma komunikace je skrze pocity. Cit je totiž jazykem duše. Jestli o sobě chcete znát v nějakém ohledu pravdu, zjistěte si, co cítíte. Fitchi? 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 Slyšíš mě, Fitchi? Ježíši, jsem opilej, ne hluchej. Tohle nesmíš dělat. Já nic nedělám. To moje slinivka má vlastní rozum. Hraju prostě s kartama, co mám. Ještě ty začínej. Ty se zabiješ, víš to? Nechtěj po mně, abych nepil. To já nemůžu. Umíš být pěkně protivnej, víš to? Tak fajn. Thank you.
veselé Vánoce! Já přece neumřu v tom parku. Hledáme víkendového DJ. Dobré ráno, programové oddělení. Já vím, volám kvůli tomu inzerátu. Co prosím? Promiňte, mohl bych mluvit s programovým ředitelem? Je zrovna v éteru, co potřebujete? No já volám kvůli tomu inzerátu na víkendového DJ. Ten inzerát měl vyjít až příští týden. No, držím ty noviny v ruce. A které? Ashland Daily Tidings. Promiňte, co je dnes za datum? Dneska 7. listopadu. Haló? Ne. Pořád jsem tady. Promiňte, je to místo ještě volné? Ano, posledních 6 měsíců se tady lidi střídají. Něco vám povím. Co kdybyste mi řekl svoje jméno a číslo a šéf vám zavolá? A je tu šance, že by to mohlo být ještě dnes? Má v tuhle chvíli hodně práce, ale... Uvidím, co s tím půjde udělat. Na jakém čísle vás zastihne? Jistě. Může mi zavolat na 555-7507. A jmenuji se Neil. Zdravím, Neile, já jsem Leora. Ráda jsem si poklábosila. Ano, já jsem si... Také rád popovídal, Lauro. Děkuji. Nachle, budu čekat na zavolání. Promiňte.
nevíte? Nevíte, na jak dlouho to máte? Čekám telefonát. Je to hrozně důležité. Co je zase? Já nevím, prostě to zdechlo. Tak to zjistí, když nám padne, musíme udělat ještě dva schody potřeba. Halo? Nýle? Zdravím. Zdravím, tady Leora. Ahoj, Leora. A nevolám nevhod? Sakra, nebo máš padáka, tak pojď sem, ne, dělej. Ne, voláte právě včas. Poslyšte, řekla jsem o vás Rojovi a on by vás rád viděl. Zítra, co se tam flákáte? Zítra by se to hodilo, sem. Ano, jistě. Téměř to dělej, nebudu se budu s tím tam. Dobře, a víte, kde jsme? To je nejhorší parta, jsem si jistý, že vás určitě najdu. Dobře, tak se uvidíme zítra. Dobře, díky. Naschle. Děkuju. Jen si to ujasním. Vy tvrdíte, že my všichni vedeme rozhovor s Bohem. A pořád. Ovšem. Můžete mi dát příklad, jak to myslíte? Jistě. Nezvedla jste někdy sluchátko, abyste někomu zavolala a on zrovna volal? A nebo nejela jste někdy po silnici s pocitem, že ano. Nic ve vašem životě nedává smysl a v tom vás písnička v rádiu přímo osloví, jako by ta slova byla napsaná jenom pro vás a vám do sebe najednou všechno zapadne? Nebo... Co třeba, když vám někdo vstoupí do života, zdánlivě z ničeho nic, a vy se divíte, proč to tak je, a pak to začne dávat smysl a vy si řeknete, jak jsem mohla žít bez něj? Ovšem, to jsme, myslím, zažili všichni. To je Bůh. Stalo se to jemu, může se to stát. Stává se to i vám. A vám. To máte pravdu. Za chvíli jsme zpátky s Neilem Walshem a jeho knihou Rozhovor s Bohem. Já věděla, že tam mám něco, co bude sedět. Fajn. A díky, že jste mi vyprala košeli. Snad budu vypadat zaměstnatelně. Je to jen strach. Vám se to řekne, ale vy se tam nemusíte vrátit. Co když to nevyjde? Co když vyjde? Neile, bojíte se vzdát té části svého já, která vás na tohle místo přivedla? Vzdát? Už jedu na prázdnou nádrž. A proto jste tady? Jsem tady, protože jsem přišel o práci. Protože jste ztratil sám sebe. Stačí mi, když seženu práci. Seženete. Už jste na to připravený. Máte velkou příležitost poznat skutečnou lásku. Nevím, co máte na mysli. Stane se z vás muž. Skutečný muž, Neile. Ne predátor. Kolik žen vám ještě projde životem? Jak hluboko musíte klesnout, abyste pochopil, že nesmíte ničit sám sebe? A uzdravte si srdce. A budete volný. Pojď sem, Neile. Pojď se ukázat. Tak dělej. Neříkal jsem, že ta ženská umí zázraky. Jak to šlo? Nevím. Synu, my se už roky snažíme podívat do toho karavanu. Jaký to je? Dobrý. Zamotala ti hlavu? Zamotala mu hlavu. Jak jsme na tom s časem? Fiči, vnímáš nás? Jo. Neile, víme, jak moc ti na tom záleží. Tady máš na autobus. A budeš mít i dost času, aby si zdal teplou snídani. Třeba vejce se slaninou, lívance se sirupem a topinku. Nezapomeň na topinku a marmeládu, hroznovou. Budeš si tu snídani dávat ty nebo on. Hoši,
Tak už běž. Jen běž, Níle. Já bych řekl, že mu to vyjde. Jo. Zvláštní, že? Tak se někdo chce mrknout na vaše hodinky, no? Neznáme se od někud? Myslím, že ne. Jsem Carly. Dobrý. A jezdíte tady často? Jmenuji se Neil. Neil, dělám si srandu, jak jinak. Kdybyste tudy jezdil, znala bych vás, že? Jsem v tomhle autobuse skoro inventář. To jsem já. Řekli byste si, že už bych měla mít auto. Ne, mám příliš ráda lidi. Jsem recepční, pracuji u jedné stavební firmy v Medfordu. Poslední dobu máme hrozně práce. Jo, ne, představa, že bych seděla celý den sama v autě, to není nic pro mě. Mám ráda lidi. Divný, to už jsem říkala, že jo? Jo. No jo, ale je to pravda, asi jsem blázen. Rád jsem vás poznal. A vy budete vystupovat? Jo, myslím, že jo. Škoda. Bože, tak to v životě prostě chodí. Lidé přicházejí a odcházejí a vy ani nevíte proč. Ani jestli je ještě někdy v životě uvidíte. O tom jsem ještě nikdy nepřemýšlel. Je to zvláštní, že? No, tak s Bohem. Ne, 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 ne. S Bohem se neříká. Řekněte naschledanou, třeba se potkáme znovu. S Bohem se říká, když odcházíte ze špatné práce nebo opouštíte špatného milence. Jo, jo. Jo, no tak naschledanou. Zatím. Tohle už je jiná řeč. Mluvit s mrtvými lidmi. Strašidelná věc. Posloucháte pravidelný ranní pondělní pořad, vyděste se. Tohle pondělí tu se mnou budou Bob a Jane a ti mají novou knihu s názvem Jak se rozejít s mámou, s tátou, s bratrancem nebo s tím, jak se jmenuje. V 7 hodin večer se bude v Medfordském knihkupectví Pegas konat jejich autogramiáda. Také si budeme povídat s rozlobeným pracovníkem z Lahůdek, který je naštvaný na vás, idioty, co si objednáváte do sendviče plátek krutých prsou a na poslední chvíli to změníte na plátek šunky. A taky, že si vzpomenete a přijdete až v 8. Dobré ráno. Vy budete asi Neil. Ano. Leora, mluvili jsme spolu po telefonu. Těší mě. Díky, že jste mě pozvali. Ještě tu nejste, musíte se poznat s Ronem, jeho všude plno. Řekni Jane, že s ním chci mluvit. Pojďte se mnou. Nevzpomínám si, že bych schválil do pořadu toho ruskýho notorika. To nikoho nezajímá. Co jim je potom, že se nalil vodkou, vypadl ze šestipatrovýho baráku, přežil to a teď o tom může vyprávět, to je docela tipný. Tak jo, fajn. Toho opilce beru, ale chci tu mít ještě náhradu pro případ, že by se dostavil na mol. Prostě nesmí být na mol, protože jinak... Kdo je tohle? Ten, co měl přijít v 9. Oh. Víkendové vysílání. Jo, už vím. Dobře, zdravím. Hned jsem u vás, pojďte. Tak fajn. Poslyš, až budu příště mluvit o svých osobních věcech, bylo by fajn, kdybys mi řekla, že tu někdo stojí a poslouchá. Kdyby ses čas od času nadechl, s radostí bych ti to řekl. Přines mi ty materiály, jo? A zruš tenhle oběd. Oh, páni, omlouvám se za to zdržení, mám za sebou pár šílených měsíců. Tak jak se máte, Niku? Neil. Jo, jistě, jistě. Na Leoru jste udělal velký dojem. Prý máte dobré zkušenosti. No, nějakou dobu jsem mluvil do éteru v Baltimoru a potom pár let dole na jihu. Celá moje kariéra se točí kolem rádia. Víte co? Poslyšte, dokážu zařídit, aby se lidem líbil i zvuk padajícího listí. Jak to uděláte? Musíte mě najmout, abyste to zjistil. Jak se vám zdá sobotní odpoledne? Sobota odpoledne je fajn. Je to 4hodinový blok, bude vám to tak vyhovovat? Jo, jistě. Jo? Jo. No tak dobře. Beru vás. Bez... Tak, naschle v sobotu. Jo. A zavřete dveře.
Děkuju. Takže vám zavolám kvůli tomu mixu. To je skvělé, máte perfektní nápady. To jo. Mějte se. Mám perfektní nápady. Čerstvá pizza chutná mnohem líp než polotovar z krabice, co najdeš někde v popelnici, víš? Níle, dáš si ještě kousek, co? Je to moc dobrý. Jo, dám si ještě kousek, Já ji přece přinesl. Takže dál, podíval jsem se z okna a ona tam stála s chlápkem. Víte, a já si říkal, možná to není zas tak špatné. Jasně. Víte, a teď už je mi to jedno. Jsem se skvělými přáteli a mám z toho velkou radost, takže na zdraví. Jo, na zdraví. A na skvělé přátele. A na nejlepší chatku v parku. Bon appetit. Na nejlepší chatku v parku. Dobré ráno. Dobré ráno i tobě, holčičko. Ahoj, Níle. Ahoj, co vy tu děláte? Taky vás ráda vidím. Promiňte, myslel jsem, že žijete v Medfordu, ani nevím proč. Narodila jsem se a vyrostla tady v Ashlandu. A vy bydlíte tady někde? Níle, jak se vede, kamaráde? Podívej se na sebe, jsi teď velký pán. Jo. Musíš mě seznámit s touhle úžasnou, krásnou dámou. Leoro, tohle je Fitch. Fitchi, to je Leora. Moc mě těší. Taky mě moc těší. Jo. Jste opravdu moc hezká. Fitchi, co kdybychom si promluvili později? Ale nebuď trouba. Přisednu si na drink. A neboj se, i když jsi jedinej kámoš, který ho mám, co má práci, Fitchi. Mám vlastní pití. Leda, že by si svou známou přived k sobě do chatky. Fitchi. Ty jeden divochu, já už tomu rozumím. Tady můj kámoš má moc pěknou chatku. Musíte ji vidět, má tam i šikovnou postel. Klidně byste se tam oba vešli. Promiňte, omlouvám se. Promiňte, to nic. Já vám to očistím. To nic. Jsem idiot, omlouvám Nechte se. Nechte toho. A je to tady. Radši půjdu. Promiňte. Nájem $25 týdně, tamhle jsou umývárny. Uklízečka dala asi před měsícem výpověď, takže si po sobě musíš uklízet sám.
Dům k pronajmutí částečně zařízený. Říkal jsem si, že se za tebou zastavím, jestli nepotřebuješ pomoc. To je ono? Jo. Zvláštní. Všechno, co mám, se vejde do tašky. Cestuješ si nalehko. Měli bychom si promluvit o tom dni tuhle. To není nutné. Ale je... Pamatuju si jen něco. Sany si myslí, že se to stalo proto, že jsem nebyl připravený. Že odsud vypadneš dřív než já. A vypadá to, že ta ženská měla pravdu. Víš, kamaráde, je mi skoro 60 let. A já budu na stará kolena žárlit. Blbec. Je to fajn odsud vypadnout. Jak jsi řekl, najít si na ulici přátelé je to nejtěžší. Ale přijít o ně je horší. Tak jsme přátelé? Ještě ne. Leoro! Roji! Haló, lidi, tady je Neil! Haló!
Ahoj, jak to, že spíte na lavičce? Hledám vás. Bože, to je děs. Všichni byli pryč? Jo. Zrovna když se začalo dařit. Jak to myslíte? No tak, že... Podívejte se na sebe. Páň. Ještě jsem vás neviděl ve sportovním. Jo, nesluší mi to. Ne, vypadáte skvěle. Je na vás pěkný pohled. No, jdu s kamarádkama na skleničku k Černé ovci. Mají tam speciální koktejly za polovic. A kdybyste viděl barmana... dělá nejlepší ledovej čaj ve městě. Sakra, vypadám děsně. Myslím, že vypadáte skvěle. Tak jo, Neale, co je? Nic, proč? No tak, nejdřív řeknete, že mi to sluší a teď, že vypadám skvěle? Nevím, já jen... Já jsem hodně poslední dobou myslel na vás, na nás, ale tak... Neale? Když jsem s vámi, tak mám pocit, jako by do sebe všechno zapadalo. Mám se rád. Jako byste byla moje nejlepší přítelkyně, musíte ten pocit mít Neale. Taky. Tak jo, fajn, vám je něco přes 20, mě něco přes 40, to přece jste nevadí. Blázen? Když mě bylo 9, vy už jste měl řidičák. S tímhle na mě nechoďte. Dobrý? Jo, jen bez prostředků. Budu tady chvíli sedět a přemýšlet, co dál. Pojedu příštím. Zbohem, Neale. Jasně. Chci odpovědi, co je třeba udělat, aby život fungoval. Ahoj, Neale, tady Leora. Řekla jsem si, že to zkusím znovu. Přemýšlela jsem o vás. Napadlo mě, jestli něco nepotřebujete. Mně se celkem daří. Mám novou práci. No nic extra, dělám sekretářku jednomu praktickému lékaři v Medfordu. A nastěhovala jsem se k Tomimu. Koupil moc pěkný domek ve městě, ale chce to tam ženskou ruku. No nic, zavolejte, až se vám to bude hodit. Ráda vás uslyším. Už máš dost? Teď už máš dost? Už jsi připravený? Vážně chceš znát odpovědi na otázky, které kladeš? Tak odpovíš mi na to. Položil jsi spoustu otázek. Máš zlost. A teď se ptám já tebe. Vážně chceš znát odpovědi na otázky, které kladeš? Nebo si tím jen ulevuješ? To je šílené. Já vím, co si myslíš. Mluvím s každým. A pořád. Jejich vlastní hlasem. Otázka je, kdo mě poslouchá? Křičel jsem to z těch nejvyšších hor. Šeptal jsem to z těch nejnižších míst na zemi. Chodbami všech lidských vědomostí se jako ozvěna táhla tato pravda. Láska je odpověď. Promítli jste rodičovskou roli do Boha a tak je to nyní Bůh, kdo vás soudí a odměňuje a trestá. Vytvořili jste kolem lásky jakousi strachem opředenou realitu. A tato strachem opředená realita ovládá vaše zkušenosti s láskou. Vlastně ji dokonce vytváří. Je to strach, co potřebujete, abyste byli, fungovali a měli, co je skutečně správné? Musí se vám vyhrožovat, abyste byli hodní? A co to vlastně znamená být hodný? Kdo k tomu může říct poslední slovo? Něco vám řeknu, vy sami si určujete pravidla, vy stanovujete hranice. Láska je to, co je.
Ano, tohle už jste slyšeli. Klidně si to můžete dát vytisknout na čelo, ale když přijdou těžké chvíle, když přijdou starosti, obavy, pochyby, rádi na to zapomínáte. A přitom stačí, abyste si odpověděli na jednoduchou otázku. Co by dělala láska teď? Žít život bez očekávání, bez potřeby vidět konkrétní výsledky, to je svoboda. Pamatujte, že jste v neustálém procesu sebevytváření. To vy každým okamžikem rozhodujete o tom, kdo nebo co jste. Rozhodujete o tom s pomocí řetězce voleb, podle toho vůči komu nebo čemu cítíte jistou vášeň. Musím říct, že mám trochu strach, co si lidé pomyslí, až jim řeknu, že s tebou vedu rozhovor. Obavy jsou duševní aktivita, která nechápe své spojení se mnou. Pamatuješ si na otázku, co by láska dělala teď? Ovšem, tak na tu otázku odpověz, Neale. A já tam budu. Vždycky. Ve všech formách. Utrpení nemá co dělat s událostmi, ale s tím, jak na ně člověk reaguje. Co se děje, je zkrátka to, co se děje. Ale co vůči tomu cítíme, to je něco jiného. Já chci jen zpátky svůj život. Nemůžeš mít všechno, co budeš chtít. Prosím? Na co se přesně ptáš? Právě jsi řekl, že nemůžu mít všechno. Přesně tak. Co? Nemůžeš mít všechno, co chceš. Nemůžu mít všechno, co chci? Správně. To nedává žádný smysl. Ale dává. Každá tvá žádost je na základě nějakého nedostatku. A že něco chceš, slouží jen k tomu, aby si zažil ten pocit chtění ve své realitě. Jo. Mám tě tedy potrestat za to, že jsi učinil volbu, kterou jsem ti já sám předložil? Tohle je otázka, kterou si musíš položit sám, než mi přidělíš úlohu mstivého boha. Donekonečna si mě prosil, zjev zemi. Ukaž se mi. Odhal se mi. Dělám to tady a teď způsobem tak jasným, že nelze vyložit si to jinak. Já jsem zde. Přímo tady. A to teď. A nyní nastal čas vydat se do božího prostoru. Víc než kdy jindy. Přinese ti to klid na duši a mysli. A jedině z čisté mysli vycházejí skvělé myšlenky. Nápady, které mohou představovat řešení těch největších problémů, jaké si dokážeš představit. Myslíš, že to je příliš velký problém a že ho nemůžu vyřešit? Myslíš, že abych se z toho maléru dokázal vyhrabat, byl by třeba zázrak, který bych nezvládl? Já chápu, že si myslíš, že toho je na tebe moc a že to nezvládneš ani se vší tou pomocí, co jsem ti dal. Ale vážně si myslíš, že na mě je to příliš? Někdy mě to příšerně frustruje. Mám dojem, že to je dobrá věc. Myslíš, že jsi vtipný? A kdo myslíš, že vymyslel humor? Pozdrav, pánu. Já ani nevím, co ode mě chceš. Neale, vůbec jsi mě nepochopil. A nepochopil jsi ani sebe. Já od tebe přece nic nechci, já jen chci, abys byl šťastný. Ale ty si myslíš, že mě nejsi hoden a přitom jsme si všichni rovni. Nejsou žádné rozdíly. Chci pro tebe, co si pro sebe přeješ ty sám, nic víc, nic míň. Nezajímá mě tvůj pozemský úspěch. To je tvoje věc. Nemusíš si dělat starost o živobytí. Skuteční mistři jsou ti, kdo se rozhodnou vytvořit si život. Nikoli živobytí. Jdi kupředu, dělej to, co máš doopravdy rád a nic jiného. Máš tak málo času. Tak proč bys ho marnil tím, že se budeš starat o živobytí, které tě nebaví? To není život, to je umírání. Neale? Neale?
Co jste mi to dal opsat? To se sám snažím pochopit. Kolik je hodin? Neale. Je to úžasné. A co? Co je úžasné? Odvádí to mou pozornost od práce. Ale líbí se mi to. Je mi fuk, že to bude znít divně. Nebo co si o mě budou lidi myslet, když něco takového řeknu. Ale já doteď spala. Uvízlá. V ubohé náhražce vlastního života. Postaveného na strachu a pochybnostech. Víte, kolik času jsem v životě jen strávila obavami nad tím, z čeho budu žít? Obavami nad tím, jak naplním své potřeby? Já nechci strávit svůj život pouhým živobytím, Neale. Já chci strávit svůj život už jen žitím. Žitím, kterým něco dokážu. Postaveným na lásce a soucitu. A tyhle řádky. Neale, já si čtu pasáže, které už jsem četla. Slyšíte, co vám tu povídám? Ano, ano, musím vám něco říct. Je to jako kdybych stál opodál, jako bych psal z diktátu. Nemůžu přestat. Proč byste to dělal? Tohle bude kniha. A nejen jedna kniha. Tohle by měl být svazek jedna. A tady je dalších 6 hotových kapitol ze svazku. 2. To, abych se do toho dala. Děkuju. Poslyšte, já vím, že vám neplatím. Mlčte. Já nečekám, že budete pracovat zadarmo. Jsme přátelé. Kromě toho takhle ušetřím hromadu peněz za terapii. Něco vám navrhnu. Jestli z toho vůbec něco bude... Chci se s vámi podělit o zisk. Jestliže chcete vytvořit hojnost pro sebe, vytvořte ji i pro jiné. To jsem napsal. Příteli, myslím, že si plácneme. Nehodí se do našeho edičního plánu. Čemu to je? Nebude se to hodit do edičního plánu žádného vydavatelství. Dobře, Bobe. Uvidíme, jestli vůbec čteš svou vlastní poštu. Drahý Bobe, přečti si aspoň něco, já tě žádám. Haló? Neale Walsh? Býval jsem. Bob Friedman, Hampton Road Publishing. Bob? Vy jste mě vyslyšel? Ano. Líbí se mi váš styl, Neale. Nespokojíte se s málem. Míříte rovnou na vrchol. Přesně to bych udělal já, kdybych byl na vašem místě. A na jakém to vlastně jsem místě? Brzy se stanete vydávaným autorem, Neale. To žertujete. Když jde o peníze, tak nikdy. Začneme nákladem 5000 výtisků. A co se stane, až si to přečte celá moje rodina? Optimismus. To se mi líbí. Já té knize věřím. To já taky. A proto vydání urychlíme. Aha. Moji lidé zavolají vašim lidem a domluvíme to. Dobře, ale víte, totiž, Bobe, já jsem moje lidi. Už ne, Neale. Máte totiž partner. Ještě se ozvu. Jo! Oh.
Ta žena se jmenuje Sharon Parkerová. Je profík, věřte mi, Neil, je to vidět. Jen mě nechte mluvit. Dobře, a co Warner Brooks, také se sejdeme? No, nechám to třeba na příští týden, ale Patnem je budoucnost. Pamatujte, nereagujte na nic, co Sharon řekne. Tohle je totiž hra emocí. Ano, ano. Dobře, tak si to nemůžu. Jsem si jistý, že víte o tom, že o Neilovu knihu projevila zájem řada dalších velkých firm. Nějaká nabídka? A ne snad, Sharon? No, aspoň je život zajímavější, že, Bobe? Je. Tak co nám nabídnete, Sharon? Než se k tomu dostaneme. Dělám v tomhle oboru přes půlku života. A kromě 4 let, kdy jsem pracovala pro jednu mamutí firmu, jsem tady u Patnema a myslím, že i Bob bude souhlasit, že to je v téhle branži velmi vzácné. Lidé nevědí, co je loajalita. Pravda je, že život, ve kterém žijeme, je drsnější. Časy se mění. Kolik, Sharon? Asi si říkáte, proč vám tohle všechno vyprávím. Kolik, Sharon? Vyprávím vám to, protože věřím, že se za tváří naší firmy skrývá duše. Ano, my vydáváme spoustu titulů, ale také jsme schopni udržet duši malých podniků, jako je ten Bobův. A když jsem se dozvěděla, že Hampton má váš titul, byla jsem ráda. Sharon, kolik? Jsme připraveni nabídnout $1 milion za celosvětová práva na vaši knihu Rozhovory s Bohem. Děkuju vám za milá slova. Opravdu si toho cením. A Neil jistě také. A souhlasím s vámi. Patnem má duši, ale také má kupní sílu. A bohužel takovou sumu je Hampton Roads nucen odmítnout. Děkuji, že jste přišla. Neil, Ujdeme. Já měla za to, že jsme sem přišli s velice velkorysou nabídkou, Bobe. To já také. Kniha toho chlapa je vyprodaná na celé další 2 měsíce, Sharon. Nestíhám tu knihu tisknout. Domnívám se, že se shodneme, že tohle je jenom špička obrovského ledovce. No tak, Sharon, myslel jsem, že se vám ta kniha líbila. Jistě, že se mi líbila, Bobe. A můžu vám říct 1 milion důvodů, proč se mi líbí. Sami na ní dokážeme vydělat 1 milion. Fakt. Pošlu vám pohled, až se to stane. Neile? Půjdeme. Děkuju. Jste práce. Jen počkejte. Je to hromada peněz. Řekl jsem, abyste... Bobe? Počkal. Jeden a půl. Berte nebo nechte. Proč tu knihu chcete? No, můžete si myslet, že to je kliše. Ale já si myslím, že vaše kniha může změnit svět. Je... Vaše. Je její, Bobe. Je moje. Ovšem. Za 1,5 milionu. Ano, Bobe, za 1,5 milionu. Neile, co kdybyste zatím zaplatil? Já Sharon vyprovodím, projednám detaily a za 5 minut jsem zpátky. Proč ne? Bobe... Děkuju. Děkuju, Sharon. Gratuluju, Neile. Michael? Tak jo. Dobrá práce, Billy. Jsem rád, že to říkáte. Pokud jde o obálku knihy, už jsem dal udělat návrhy a budu chtít, abyste se na to podívala. Když se zítra u mě zastavíte, můžeme to projednat. Mohl bych dostat účet, prosím? Omlouvám se. Není za co. Co to čtete? Ekonomiku. Za 45 minut dělám zkoušku a hrozně se bojím. Jste na univerzitě. 12 bodů a budu hotová. Akorát včas na začátek léta. Možná do příštího léta, když budu mít štěstí. Mám syna. Lítám mezi školkou, druhým zaměstnáním a třídou a jsem ráda, že to stíhám. Jo. No tak, hodně štěstí. Děkuju. Ještě kávu? Ne, já mám. Mám se moc dobře. Díky. Fajn.
Díky. O můj bože. Můj bůh děkuje také. Tohle má být těch pár procent? Byl to veliký tučný šek. Níle, odpuste mi, nechci znít nevděčně, ale to je velká spousta peněz. Budou se hodit na přestavbu domu. Můžete si ho udělat podle svého. Níle, nemůžu si to vzít. Leoro, já vám to ale chci dát. Nezapomeňte, že jsme se tak dohodli. Tommy, Neil je tady. A jde dál. Zůstanete na snídani, musíme to oslavit. Tak jo. A co máte? Milwaukee, Wisconsin, 9. listopadu 1995. No tak Níle, bude to jeden, maximálně dva dny navíc v Rusku. Víc nežádají. Je mi jedno, co žádají. Já nemůžu. Nebyl jsem doma už dva týdny. Jsem unavený. Jenom to zvažte. Jenom to zvažte. Na čí jste straně? Boha. Kéž bych to věděl. Možná jsem toho v životě moc pokazil, nevím. Ale za to vím, že tady nejde o mě. Tady jde o Leoru. Myslím. Byla jsem na vašich přednáškách, pane Walshi. A četla jsem vaši knihu. O tom, jak je náš Bůh přátelský a vesmír je přátelské místo. A vy tomu nevěříte? Já věřím, že váš Bůh je pomstychtivý Bůh. Adoptovala jsem svého syna, když mu bylo 6 měsíců. Řekli mi totiž, že nebudu moct mít děti. Že je adoptovaný, jsme mu řekli, až už byl dost velký na to, aby pochopil, co to znamená. Rozhodli jsme se, že 14 je ten správný věk. Ale zhoršil se mu prospěch, změnil chování. Začal mít ve škole problémy, bylo to prostě hrůza. Zlobil se na biologickou matku, že se ho vzdala. Zlobil se na nás, že jsme mu to řekli. Zlobil se prostě na všechno. Abychom ho nějak uklidnili, museli jsme mu slíbit, že až mu bude 18, najdeme jeho matku. Bez ohledu na to, kolik to bude stát peněz a času, slíbili jsme mu, že pozná svou pravou matku. A změnil se jeho přístup? Časem ano. Ale syn, kterého jsme znali, syn, kterého jsme milovali, tak ten byl pryč. Už mi nikdy neřekl znovu mami. Když měl Jimmy 18. narozeniny, zabil se na motorce. Opilý řidič zabil mého Jimmyho. Tak mi prosím vysvětlete vaši definici přátelského boha, pane Walshi, protože to nemůže být přátelský bůh, když nechá milující rodiče prožít něco takového.
Co říká ten váš Bůh teď, pane Volši? Je mi to moc líto, Broučku. Nikdy nebudeš nikoho milovat. Jak se jmenujete? Georgia. Georgia. Váš syn zemřel, abyste vy mohli dodržet svůj slib. Jeho matka před pár lety také zemřela. Zemřel jedině proto, aby se s ní mohl znovu setkat. Chápete? Tak, kde se to tam vzalo? Neale. Opravdu, Leoro, já vážně nevím, co se tam stalo. Co když jsem si to celé vymyslel? A vymyslel? Já nevím. Já vůbec nevím, kde se to tam vzalo. Ale víte, Neale. Jo? Tak dobře, do toho. Domluvte těch pár dní v Rusku. Už jsem to udělala. Měla jsi se mnou pravdu, mami. Ale já se učím. Tady je letenka. Je na 10. Díky za všechno. Uvidíme se v New Yorku.
okamžik. Nesmíte se cítit opuštění, neboť já jsem vždy s vámi. Neopustím vás. Nemohu vás opustit, jelikož jste dílem mého stvoření. Jste moje dcera, můj syn, můj záměr, jste moje já. Ale zavolejte si mě kdekoliv a kdykoliv, když se od části mého já vzdálíte. A já tu budu. V českém znění David Vejraška, Oldřich Vlach, Lucie Kožinová, Jindřich Hinke, Vladimíra Včelná, Jitka Ješková, Ludvík Král, Jiří Havel, Monika Šulerová, Bohuslav Kalva, Radek Hope, Roman Hájek, Radka Malá, Zuzana Hekyšová. Produkce Ivana Prejdová, Veronika Dvořáková. Zvuk Jan Neskusil. Překlad Šárka Bartesová. Dialogy a režie Anna Procházková. České znění v roce 2009 ve společnosti Barrandov Studio Dubbing vyrobila Barrandov televizní studio akciová společnost.
Chcete podepsat knihu? Ne, to nechci, ale chci vám poděkovat, že jste ji napsal. Když jsem ji četla, ta kniha mě nepřesvědčila, že vedete rozhovory s Bohem. Přesvědčila mě, že s ním ten rozhovor vedu i já. Děkuji. Ne. Já děkuji.